Já jsem se uzavrkla. Výborně, ještě. Ještě, no. Můžeš udělat. Takhle, Steli, dívej, takhle to udělej. A musíš na ten ohýnek. No, Sarinka tu foukla. ještě jednou. Pomohla, že? Ještě jednou budeme foukat. Jo, jdeme na to, jo? Že Sára tam vždycky brečela dost. Jo, mála Ty se. jsi No, teďka strašně jít se celkem, že? Celý, Si foukej. pamatuju, že jsme zapálili do že jsme... O, tečka ještě ne. Taky? Teď Taky začni. budeme foukat, všichni budeme foukat. Taky? Ne? Ne, jenom foukej. To je teda většíček tady. Tato? Steli, ještě. O, ne, to je papír. Tak dobrý. Tady. A foukni. Tady. Tak. O, Vidíš. Holky. No to je tam slintní, to umíš. pořádně tam slimtně. Vidíš tam pořádně, no? No pořádně. Ty budeš úplně... O, ne. Sára, nestrkej tam tu. Stelinko, tak foukej ještě, foukej. Ještě naposledy. Ještě. No, to už asi to. Ale, tak Sáry taky koukej, jo? Sáry taky koukej, jo? No. Výborně. Foukla si Stelinka, jo? Jo, foukla. Tati říká ještě. Ještě pyromamka. Se jim to zalíbilo. Pyromamka. Pyromamka, no. Tak jdeme na to, Steli. Ty Máš mám. si dortík? Jdeme Tak na jo. kraj.